Pěkné poledne vám přejeme, zdravíme vás ze studia na Kavčích horách. Začíná Sama doma, které je na škaredou středu, nebo také sazometnou, nebo černou, nebo smetnou. Zkrátka dnes máme vyhnat ze svých domovů zlé síly tím, že uklidíme, vymeteme saze z komína. Jana už vlastně od rána vymetá, i studio vymetla, doma vymetla, viď? Jasně, protože chci, aby tady všude bylo štěstí, radost, dobrá nálada a zdraví po celý rok. Tak jste inspirováni? Třeba jo? Kuchyni Sama doma dnes vítáme Radka Pálku. No a je jasné, že se zaměříme na neděli 2. dubna. Uvedla Česká televize první část nové pětidílné miniserie Volha. A my si právě o tomto seriálu budeme dnes povídat s představitelem hlavní role, s Krištofem Hátkem. Pozveme vás také do Přerova nad Labem, kde se koná krásná jarní výstava Jaro na vsi. Už jste si pořídili něco nového, aby vás beránek nepokakal? Tak pokud ne a chtěli byste, tak se nechte inspirovat novými módními trendy. Dnes námi sem přinese Irena Vokrojová. Pojďme trošku více do praxe. Trpím fobií z pavouků, bojím se jich. Jak mi může pomoci virtuální realita? Z virtuální reality do prostředí, kde někde je nějaký pavouk. Krásně dá vlastně přecházet ze slana do... Ještě někdy se dělá, když se dělá ten mazanec z kynutého těsta, že aby jako se úplně nerozpadl, tak se třeba dává do formy dortové, že on udrží ten tvar a jede nahoru. Potřebuje to i to tvarohové těsto. Nádivek je obrovské množství. Skoro bych řekla, že to je jako s bramborovým salátem, že v každé rodině se dělá trochu jinak ta nádivka. Co je takovým... Nevadí, když jsou třeba rovnou z lednice, protože včera jsme tady pekli a to vadilo, tak jestli tady u té nádivky. Dobře, Radku, necháme vás pracovat. Budeme tady u vás zhruba ve 3/4 na 2, takže se můžeme těšit na 3 zajímavé recepty. Ale my se dnes ptáme na oblíbené velikonoční recepty i našich diváků v anketní otázce. Ano, a píše Šárka a říká, můj tradiční velikonoční recept jsou zapékance s bílou vinou klobásou. Tento recept mám od své babičky, která zapékané vždy pekla, když jsme přijeli k ní na Velikonoce a my nemohli odolat takové dobrotě. Hana nám píše, že u nich jsou Velikonoce spojené s již tradičním domácím vaječným koňakem, lineckým cukrovým a bramborovým salátem s řízkem. To je jak Vánoce. No a mazanec s beránkem samozřejmě nesmí chybět. A teď Fanda, v pátek půst do soboty večer, kdy se těším na uzené s chlebem a jablkem a křenem. A o svátcích nesmí chybět mazanec a hlavička. Víte, co je to hlavička? Příspěvek od Šárky, a tam je to stejné, jako u Hanky. Také bez řízku a bramborového salátu si neumíme velikonoční neděli a pondělí představit. A k tomu berníčky pro koledníky, linecké cukroví, šlehačkový beránek a tvarohový mazanec taky podle maminčiných receptů. No vida, tak moc děkujeme za to, že nám píšete vaše tradiční recepty velikonoční, budeme v tom pokračovat a máme pro vás cenu. A vím, že samozřejmě vy nejste ten, kdo asi hledal ty lokace, ale přesto jste v nich byli. Bylo to náročné najít lokace, které odpovídaly té době, neuvěřitelné, kde tohle našli, protože to je perfektní. Prodloužený velikonoční víkend je příležitost pro výlety a my dnes pro vás máme jeden zajímavý tip. Pokud byste chtěli vidět něco klasického, typického, jarního, tak vás veme do Přerova nad Labem na výstavu Jaro. Anketní otázce, že u některých našich diváků se tradičně jedla hlavička a nevěděli jsme úplně, co to je. Tak co to je hlavička? Pojďme se podívat k vám na výstavu. Je již po 31. Takže je to Oblečete váš skanzen. Pojďme se ještě zase vrátit k té výstavě Jaro na vsi. Takže jste říkal, že v té hlavní chalupě je vlastně to, co se týká přímo Velikonoc. To je ta hlavní část. Když bychom tam přijeli ve všední den, tak uvidíme hlavně exponáty. Vlastně teďka čeká z hlediska právě těch svátků. Já myslím, že to je důležité si to pravidelně připomínat. 5 let, to je pořádná doba. My si o tom povídáme opravdu od pondělka, pondělí, úterý máme tady, měli jsme tady moderátory jednotlivých dílů. A s těmi se také uvidíme v pondělí. Vladimíre, budete také připravovat živá studia v průběhu celého pondělí. Tak budeme věnovat vašim příspěvkům do naší ankety, píšete nám velikonoční recepty, jaké máte doma, co děláte, tak Jani. Helena nám píše, že každé Velikonoce chodí s rodinou s proutěnými košičky na mladé kopřivy. Ty si pak pěkně nacpou do kuřete nebo do kachínky.
semínky a spolu s pečivem, mlékem, vajíčkem a kořením vytvoříme báječnou velikonoční nádivku. Na našem stole je vždy velikonoční nádivka s uzeným masem a kopřivami, upečený sladký beránek z tvarohového těsta a nesmí chybět ani jidáše, to píše Vlasta z Brna. Tak ještě budeme mít jednu příležitost přečíst vaše příspěvky. Prosím, pište nám dál do naší dnešní anketní otázky. Venku sice stále máme zimní teploty, ale to ještě neznamená, že se nemůžeme i velmi prakticky těšit na jaro a koupit si něco pěkného, nového do našeho šatníku. Jsem moc ráda, že právě jarní trendy nám dnes přišla představit Irena Vokrou. Na druhou stranu my vždy radíme našim divačkám i divákům, aby ty trendy brali s rezervou, aby si pořídili něco, co nebude mít životnost jednu sezónu, ale co bude fungovat dlouhodobě. A myslím, že to, co jste nám dneska přinesla, je každá ta věc má svůj. Sako je univerzální. Hodně se saka teďka nosí. Já myslím, že od džín přes sukínky, přes šaty dlouhé, krátké, všude to sako se užije. Ty kalhoty tady máme i v jiné variantě, vlastně v růžové a dají se dole podkásnout. Já mám velmi ráda vyzavěnovací sukně, ale vždycky trošku boju s vrškem k tomu, s tím prvním vrškem, tedy jaké tričko, jaké tílko, jaký topík k tomu dát a potom přesto se to shodí třeba tou džínovou bundou. To náročné je. Protože kde dneska najdete tady ty bylinky, aby třeba... Tak máme tady nádivku, velikonoční nádivku ve formě beránkové, což je zajímavý tip pro naše diváky. Upečou beránka a pak mohou použít ještě jednou. Na nádivku otázce se vás dnes ptáme na vaše tradiční velikonoční recepty a přiznám se, že já jsem velmi překvapená, jak často se objevuje bramborový salát a řízek. A je to také od naší divačky Jarky. Je to u nich bramborový salát, řízky ke kávičce beránek. Mozaika. Ano, vajíčka také hrají tedy roli u dalších našich diváků. Jarmila nám píše, že zatím neví, co bude dávat na slavnostní stůl, ale jisté je, že vajíčka zbydou a tudíž se udělá vajíčková pomazánka. Dnešních Velikonoc. Ano, každou příležitost. Tak a už jdeme losovat. Tak dneska já. Dobře. Ještě máme jeden příspěvek. A promiň. Abychom diváka neošidili. Ty jíš hodně mrkve. Jasně, včera byl světový den mrkve, právě. Tak já to zlepšilo zrak. Jsem to dala. Tak a dnes budeme poslat. Jaký klient je ideální pro využití metody virtuální reality a nejdříve od jakého věku? Kde nabízejí léčebné terapie na odbourání fobií. Děkujeme i vám, milí diváci, za to, že jste s námi strávili snad alespoň část dnešního Sama doma. Přejeme vám krásné Velikonoce. A v úterý Lucka a Bára budou se na vás těšit. V pátek a v pondělí nevysíláme, protože jsou Velikonoce. Na viděnou. Mějte se krásně.